Špičkový basketbal sledovala ze tří čtvrtin zaplněná basketbalová hala v podání odchovanců litoměřického basketbalového klubu. V dalším utkání první ligy přivítali na své palubovce silný tým Sparty Praha a v bouřlivé atmosféře předvedli bojovný výkon, který vedl k vítězství v prodloužení. Zápas to byl pro nás velice těžký z toho pohledu, že jsme chtěli strašně moc uspět, hlavně kvůli tomu, že konečně už na nás přišli někteří nějaký diváci a od začátku utkání se nám vyloženě nedařilo. Nemohli jsme pokryt nejlepšího hráče Sparty Novotního, který nám dal 20 bodů za první poločas. V druhém poločase jsme nastoupili s odhodláním velké agresivity po celým hřišti a to se vyplatilo s tím, že jsme hráčů Sparty zbíjali míče a dávali jsme mi konečně i jednoduché koše. Začali jsme se trefovat a myslím si, že v tomhle utkání nemá vyzdvihovat ani žádného jedince, to vyhrál jako celý tým. Právě nezkušenost mladých odchovanců litoměřického týmu pomáhá. Méně zkušeností nahrazují velkou bojovností a utkání se Spartou je pro některé z hráčů vyvrcholením jejich dosavadní basketbalové kariéry. Do letošního ročníku první ligy nastoupili Litoměřice s omlazeným týmem a trenéři se nemohou na hráče vůbec stěžovat. Opustilo nás teda někteří hráči, kteří byli vyloženě střelci našeho týmu. Doplnili jsme to z našeho dojostu, ale co teda nám dělá, to asi tady všichni viděli, velkou je radost, že jsme dokázali udržet Michala Šotné a ten předved dobrý výkon. Právě syn trenéra Michal Šotnar vzal na sebe zodpovědnost v posledních minutách a zejména jeho rychlé průniky do obrany znamenaly fauly spartianských hráčů. Proměnil několik trestních hodů a společně s perfektně hrajícím týmem dovedl Litoměřice k vítězství 84-81 v prodloužení.